Takže tepelné čerpadlo, utopené 1,5 metra v bahně. Je to zase tepelné čerpadlo s masivním měděným trubkovým výměníkem a stalo se to u Mladé Boleslavy v roce 2001, tuším. Bylo to tak, že vlastně my jsme tam to tepelné čerpadlo systém voda-voda vedle řeky Jizery namontovali a během 3 týdnů po namontování tepelného čerpadla, aby to zkazilo, aby příroda zkazila radost investorovi, tak došly obrovské záplavy a tepelné čerpadlo se odstlo 1,5 metra v bahně. Několik dnů vlastně. No a on, investor, tam měl i sklad motorek vedle, obchodoval s motorkama. To bahno se dostalo úplně všude, ono se dostalo normálně i pod písty v tom motoře. Jo, takže on z toho byl vyděšený celkem a zvedl telefon a volal nám, jestli to tepelné čerpadlo má rovnou vyhodit, nebo jestli mu ho přijdeme opravit. No a my jsme zase nelenili, my jsme zvedli telefon, zavolali jsme výrobci do Oklahomy a výrobce řekli jenom, ostříkejte to studenou čistou vodou. Což jsme provedli a to bylo vlastně všechno, to byla celá oprava. Tepelné čerpadlo topí do dneška. Jo, takže tepelné čerpadlo je spolehlivý zdroj a je vysoce odolné. Takže může být utopené i v bahně, to je hermetický systém, mu se nic nestane, i když ho utopíte v bahně. Pokud je to kvalitní tepelné čerpadlo s masivními měděnými trubkovými výměníky a topí do dnes, potom si tepelné čerpadlo koupil od nás další ten člověk.